Dobrý den, všechny vás zdravím. Já sice vidím jenom jména, ale tuším, že tam za těma jmény jste, je naprosto v pořádku, že nemáte ani kameru. Mě to vůbec nevadí, mě to neodvádí od té pozornosti, takže v pohodě. Já začnu úplně teda s opakováním toho, že jste na webináři, který bych nazval průvodcem používání jedné z aplikací IDEA o citačním ohlasu. Jak používat novou aplikaci IDEA o citačním ohlasu výzkumných pracovišť. A já na úplném začátku, a teď varuji, kdo znáte aspoň trochu bibliometrii, Web of Science a tak dále, si běžte udělat kafe, protože já strávím 2, 3, 4 minutky připomínání věcí, které pro některé z vás méně znané jsou strašně důležité, pro ty ostatní samozřejmě méně. Takže celé to bude o vědě, o výzkumu a bude to o snaze nějakým způsobem posoudit, jaké vědecké výsledky jsou, či nejsou významné, zajímavé. A jedna z těch metod, která se používá, protože je to strašně těžké, je dívat se, jaký je ohlas. A ten ohlas se dá rozumně, technicky, digitálně měřit citacemi z jednoho článku na druhý, případně z jiné monografie do článku a podobně. A abychom to mohli měřit, musíme ta data někde mít a my naštěstí máme několik databází světových a jedna z nich, těch hlavních, je takzvaná Web of Science. Tady to vidíte, já si tady udělám laser pointer. Web of Science, kde je dneska už výrazně víc než 10 000 vědeckých časopisů na světě. A ty časopisy publikují články vědecké a ty články se citují. A ty citace tady naznačují ty červené šipičky. Takže velká část té citovanosti se odehrává v tom větě Web of Science a tím pádem se odehrává i v té databázi Web of Science a my můžeme dohledat, jak informace o tom, odkud citace pochází, tak koho citují, jaký přesně článek, jaké autory. To je fajn, akorát si musíme být vědomi, že existuje něco, co jsem nazval zbytkem vesmíru publikačního, který nevidíme v té databázi. To je spousta dalších časopisů, většinou výrazně menšího významu, případně i nějaké pochybné časopisy, který začíná být více než těch solidních na světě. Ale jsou tam samozřejmě monografie, ale pozor, můžou to být i patenty. Jo, je to nepřeberné množství jako věcí, které ta databáze Web of Science tedy nepostihuje. A může se stát, že některé citace, a stává se to, že některé citace z toho světa Web of Science citují něco z toho zbytku vesmíru a může to být i obráceně. Tohle je asi srozumitelné. Já chci jenom říct, že pokud hovoříme o všechny věci, o kterých budu hovořit, jsou založeny právě na informacích z toho světa Web of Science. Co tam není, jako by nebylo. To znamená, to není špatná informace, to je nekompletní informace. V angličtině se to pěkně říká, že incomplete a imperfect. V češtině teď bych dohledával, jak bychom to řekli, takže my sice máme celkem perfektní informaci, ale není kompletní z toho světa Web of Science. Jenom zopakuji, a to je zase důležité, že pro humanitní vědy je to zcela zásadní, pro některé společenské vědy je to významný nedostatek a pro přírodní vědy to vůbec není problém, protože ten základní výzkum v podstatě se odehrává citačně v tom světě Web of Science a ty drobné věci, méně významné, se odehrávají tak. Když hovoříme o jednotlivých autorech, možná to není tak jednoduché, ale pokud hovoříme o výzkumných pracovištích a institucích, kde jsou obrovské počty publikací, autorů a citací, tak se to dá takhle zjednodušit. V technických vědách taky občas bývá problém, protože tam ta technologie výzkumu jde strašně rychle kupředu a řada těch diskuzí se odehrává ve zbytku vesmíru. Na tohle si musíme dávat pozor, kdykoliv pracujeme s tím, co vám teď budu prezentovat. Tak. A ještě chvilku poučování, takže vidím, že to bude víc než ty 3 minuty. A to se bude týkat jedné zásadní věci. My v celé té aplikaci používáme citace, ale
rozlišujeme kvalitu citací. A to vůbec není jednoduché, my to děláme na základě toho, odkud ty citace přichází, z jak vědecky vlivného časopisu citace přichází. A teď přijde čas na můj druhý graf, který tam nás čeká, a to je vesmír vědeckých časopisů Web of Science, každá ta tečka je jeden časopis, těch teček tam bude víc než 10 tisíc. A vy na těch osách vidíte impact faktory, nějaký index významu vědeckého časopisu na základě jeho citovanosti. A vidíte, že jsou ty časopisy tady seřazeny v nějakém relativním měřítku od 0 do 100. To jsou nějaké percentily. Právě podle například na ose X, podle impact faktoru. To je hodně jednoduchý faktor, který říká, kolik citací má průměrně článek v daném časopisu. A v každém oboru jsou časopisy seřazeny od toho nejméně citovaného do nejvíce citovaného a potom nějak zobrazeny v tom grafu. Na té vertikální ose vidíme alternativní impact faktor, který se nepíše s velkým I a F, ale jmenuje se AIS. On znamená to Article Influence Score. Pozor, nechte se mást, ten article v tom názvu je matoucí, ale je to index časopisu a měří to vliv vědeckého časopisu, vědecký vliv, prosím, žádný vliv mediální. A měří, je to lepší index, protože lepším způsobem zohledňuje skutečně významné časopisy, omezuje možnosti manipulovat citace sebecitacemi a zabírá mnohem delší citační okno. To pro nás bude mimochodem docela důležité, to citační okno. Já vám nebudu říkat věci, že ty barevné věci jsou různé obory, vy už jste si to dávno přečetli a že ty velikosti teček jsou je intenzita, jak v nich publikují čeští autoři. Já si vás dovolím upozornit na naší starší aplikaci, kterou si najdete na tomhletom odkazu, tady dole. Nebojte se tam, my potom všechno nazdílíme, takže nemusíte si to teď rychle opisovat, tu adresu. Tahleta aplikace vám umožňuje si právě pohrát s tím světem žurnálu v světu Web of Science, zobrazit si ty percentily podle impact faktoru AIS z různých ročníků, různé varianty a dokonce se můžete podívat, jak hodně v tom, kterém časopise publikují čeští věci, to jsou ty velikosti, a které vychází u nás. Ty bílé čáry tady říkají, že ten časopis je vydáván v České republice. Ale to není účelem dnešní prezentace. Já vám to jenom připomínám, my jsme to vylepšili, že si tam můžete interaktivně ještě věci dodat. Je to aktualizováno na současnost, ale půjdu dál. A půjdu k tomu hlavnímu, co se nás dneska týká. Takže ti, co si šli uvařit kávu, tak by se měli rychle vrátit, protože vlastně začínáme. A já začnu takovým polopatickým obrázkem, který shrnuje samotnou podstatu všeho. A pokud pochopíte tento obrázek, tak všechno půjde snadno. Pokud ho nepochopíte, tak se asi budete muset k tomu záznamu vrátit a vyslechnout to ještě jednou. Já se budu hodně snažit, ale no uvidíme, jak to dopadne. Takže ta naše aplikace je jenom o českých pracovištích, ale vědu nelze poměřovat nějak interně. My vždycky musíme mít nějaký benchmark. A jako ten benchmark používáme svět. V té aplikaci uvidíte, že jsou dva základní módy. Mód číslo 1 a mód číslo 2. To je zcela základní. Pokud toto pochopíte, jste za vodou. Pojďme k tomu módu 1. To je jeden z dvou možných pohledů na to, jak jsou česká pracoviště citována. A ten mod je víceméně popsán tímto obrázkem. Vidíte, ve středu toho obrázku jsou světové časopisy naskládány na sebe podle významu, podle toho AIS
impact faktoru a jsou tady tou červenou barvou naznačeny 10% oborově nejvlivnějších časopisů. To si nějak dokážete představit a že teda v každém tom časopise vychází desítky, stovky a někdy i tisíce článků si také dokážete představit. A že z těch článků, tedy z těch časopisů, vylétávají citace nějakých starších publikací, to také asi není těžké pochopit, a že míří i do České republiky na pracoviště A nebo B, na to pracoviště bílé nebo šedé, taky dokážete pochopit. No a pak už jsme v cíli, protože vlastně dokážeme se podívat, kolik těch citací z těch nejšpičkovějších 10% časopisů na světě v oboru jde nějakému pracovišti, tomu bílému tady nahoře, a těch pár ze zhora, z těch nejvlivnějších časopisů, jde tomu šedému pracovišti. No a pak pro nás už není nic těžkého se podívat, kolik které pracoviště z těch nejšpičkovějších časopisů získalo citací. No a když už dokážeme se podívat, kolik dojde z těch nejšpičkovějších 10%, tak se dokážeme podívat, kolik jde z horní čtvrtiny, z horní poloviny, ale také se můžeme podívat z dolní poloviny, z těch málo významných časopisů. To už na tom obrázku naznačeno není, protože by byl příliš složitý a nikdo by to nepochopil. Takže v tom modu 1 se nedíváme na jednotlivé české články, ale díváme se na celkový publikační výkon toho pracoviště, jakou pozornost upoutal celého světa. Připomínám, celého světa, prosím, jo? Světa Web of Science. Tak. A teď teda doufám, že jste to pochopili, k módu 2. To je jiný pohled na věc. To je mód podle citovanosti jednotlivých článků. Tady už se díváme na každý jeden článek a díváme se, jestli byl citován hodně nebo málo. A velká otázka, co je hodně a co je málo citací. Abychom nalezli nějakou rozumnou odpověď, musíme se podívat, jaká je vlastně míra citovanosti v tom, kterém oboru ve světě. A pro tento účel my jsme nebrali celý svět, ale vzali jsme země EU15, to jsou v podstatě západní Evropa, bývalí členové EU, než jsme tam vstoupili my. To jsou ty, řekněme, ekonomicky vyspělejší země, protože ten svět, tam jsou i podivné země, tak abychom ten benchmark někde nepokřivili. Tak jsme vzali tyhle země a spočítali jsme, jak v daném oboru hodně jsou články citovány. No a jednoduše jsme zjistili, jak je citováno 10% nejcitovanějších článků. A dál jsme mohli zjišťovat horní čtvrtina, horní polovina, spodní polovina. A pozor, v daném případě se může i stát, že článek není citován vůbec. Takže i to tam v té aplikaci uvidíte. Opakuji, v daném případě se díváme na každý jednotlivý článek, jak hodně byl citován. Takže tady vidíte, že sbíráme citace z celého světa, nejen z těch top 10%. A díváme se, jestli některé té články z toho bílého pracoviště pozbírali velmi vysoký počet citací. A pak počet takových článků spočítáme a jsme doma. Takže pozor, dva módy a já začnu za maličkou chvilku právě tím módem 1, který připomínám, že se dívá na to, odkud české články, česká pracoviště jsou citována, jestli z těch nejšpičkovějších časopisů anebo z těch málo vlivných časopisů. Já používám často termín špičkový, vlivný, významný. Prostě všechno je to založeno na tom impactovém faktoru AIS, o kterém jsem mluvil, který se oficiálně nazývá influence score. Takže to správné slovo bylo asi vliv vědecký. Jo? Tak. Teď teda varování, že to je varování hlavně pro mě, že já přecházím do jiného módu. Já přejdu do online interaktivního módu, který je malinko závislý na tom, jestli půjde internet a jestli půjde ta naše aplikace. Takže si držme palce a já vím, že v těch přenosech živých tam dochází k nějakému lehkému zpomalení, tak já musím trošku malinko zpomalit, ale ne moc.
tady vidíte právě tu aplikaci, o kterém jsem vám říkal, a vidíte, že je opravdu interaktivní a že vám to ukazuje ty časopisy a jejich parametry a tady si můžete naklikat věci, které vás zajímají. Ale to není předmětem dnešní přednášky. Já přeskakuji tady nahoře do aplikace, která je teď už jako vypnutá, protože dlouho byla nepoužívaná, a znovu ji aktivuji. Jenom jsem prostě znova zmáčknul Enter na tom linku, což se může stát i vám. A jsme tam, kde jsme chtěli být. A já nebudu složitě popisovat veškerý detail toho menu, který tady je. Já řeknu pár základních věcí. To menu je nastavený v nějakým základním nastavení, které se rovnou dá používat a nemusíte při těch ostatních věcí moc všímat. Až se stanete experty asi za 30 minut, tak si můžete začít s tím menu hrát a různě si to představovat a lamat si hlavou, proč se ty výsledky mění. To je první věc. Druhá, na samém úvodu vám ukážu vlastně věci, které závisí jenom na malém počtu těch nastavení, a pak ke konci si možná pohrajeme s některými těmi nastaveními tady na té pravé straně. Jo? Tak já si tady přesunu ještě s dovolením tadyhle z vás, protože já vás tady bohužel jako vidím, teď přemýšlím, jak si vás dám takhle dolů. Že já to vlastně nepotřebuji. Tak. A začnu nějakým základním popisem toho, co zde najdete. To je to spousta, ale ne každá věc je důležitá. Takže, co je nejdůležitější, je, že nahoře, tady v menu, vpravo nahoře, si můžete věci vytisknout, které vidíte, můžete si vytisknout ten plagátek pěkný, polopatický, můžete si přečíst instrukce, to je polopaticky to, co tady říkám, můžete si využít rychlého průvodce a pozor, máme tam i videoprůvodce už. Jo? Nejsem to já, no jsem to já, ne, myslím, že to je kolegyně, která mluví lépe, méně zmateně, pečlivě, takže to si pak můžete pustit také. Takže pojďme k využívání té aplikace. Já nechám úplně to základní nastavení, to znamená nastavení výzkumných organizací, že chci vidět všechny v České republice, a vypnu si součásti vysokých škol, protože by těch teček na těch grafech bylo strašně moc, ale může se k tomu, potom k tomu vrátit. Takže jsme to tímhletím tlačítkem vypnuli a já už jsem téměř v bodu, kdybych vám ukázal výsledky, ale musím vás upozornit na věc. My jsme si řekli, že začneme modulem 1. I ta aplikace začíná modulem 1, to znamená, tady vidíte to tlačítko červené, které se nazývá podle zdrojů citací. Vzpomeňte si, to bylo na tom polopatickém grafu nalevo, kdy jsme se dívali, odkud jsou české publikace citovány. A já tady mám defaultně nastaven obor Economics, to je Web of Science obor. Důvod je ten, že já ten obor znám jak své boty a když jsme ladili tu aplikaci, tak jsem dokázal okamžitě zjistit jakoukoliv chybičku, která tam byla, což bych v případě například oboru, který jsem si teď někam zahodil, tadyhle jsem měl fyzikální chemie, asi nebyl moc schopen. Takže máme tam ekonomii a můžeme jít na to hlavní, na ty výsledky. Takže varuji, všechno je potřeba dělat oborově. My tady neprezentujeme žádné mezioborové srovnání, protože mezioborové srovnání je strašně, jak si bych řekl, nebezpečné, protože člověk může pominout důležité mezioborové rozdíly. Takže jsme v modu podle zdrojů citací a máme tady tabulku. Tabulka ukazuje podíly, to je důležité. Tadyhle máte někde celonárodní podíly. Já bych možná mohl začít tím, že byste chtěli vidět počty citací. Jo, to je taková přirozená věc. Počty těch citací, kolik jednotlivá pracoviště, tady je vidíte, které v Ekonomii působí, získávají. Abych viděl citace a ne poměry, tak já tady aktivuju napravo zobrazit počty, kliknu na tom a vidíte, že mi tam naskočily celá čísla, nebo necelá čísla, která říkají, kolik citací to, které pracoviště získalo. Takže vidíme, 71,8 získalo Univerzita Karlova. Já vám za chvilku vysvětlím, proč tam nejsou celá čísla. Jo? Vidíme, že z 10% nejlepších časopisů na světě získala Univerzita Karlova 3,9 citací a horní čtvrtiny 10,4 citací a tak dále.
Jednu věc jsem zapomněl zdůraznit, a to je strašně důležitá, tak to bývá. Teď se vracím na samý začátek, co jsem vám měl říct. Tady nahoře v tom headlineu vidíte, že jsou to české publikace z let 2015 až 2016. Proč tak staré? No, odpověď je jednoduchá. Pokud chceme pracovat s citacemi, musíme jim dát dostatečný prostor na to, aby vznikly. Aby si někdo těch českých článků všimnul a ocitoval je. Proto nemůžeme se dívat na články z let 18-19, to bychom toho pozbírali strašně málo. Máme tam 15-16. Kdybychom šli dál, tak už by to zase bylo ještě méně zajímavé, tak jsme udělali nějaký kompromis. Proč těch let není víc? Protože sběr těch dat je hodně, hodně náročný a už ty dva roky nám dali opravdu hodně práce. Tak, vracím se zpátky k té tabulce. Víme, že tabulka nám ukazuje počet citací českých pracovišť, respektive výzkumných organizací celých, z nejšpičkovějších 10% časopisů v oboru. A jdeme takhle dál. Tady bychom měli celkový počet citací a pod modrým nadpisem je něco úplně jiného. To nám říká, kolik vlastně těch českých článků bylo v tom daném oboru v těch dvou letech. Tady vidíme, že těch článků bylo 86,7. Opět já za chvilku vysvětlím, proč to jsou necelá čísla, protože tam počítáme s autorskými podíly. To nějakým způsobem říká nepřímo, jak velké to pracoviště je. Říká nám sice, kolik lidí tam pracuje vědců, ale aspoň kolik toho publikovali. To je docela důležité, protože ty velikostní rozdíly jsou velké. A pokud jste vydrželi až sem, tak se můžete těšit, protože konečně to začne být zajímavé, protože já kliknu tady na knoflíku rozptylový graf, který nám zobrazí libovolné dva sloupce, které si v té tabulce zvolíme. To znamená, já si zvolím horní čtvrtinu, abychom těch citací tam neměli málo, abychom poměřovali něco, kde opravdu něco je. Možná bych zvolil tady i tadyhle z horní polovinu, možná, jo, zvolíme horní polovinu. A podíváme, zároveň si ukážeme, jak vlastně velké to pracoviště je při nejmenším v co do počtu publikací Web of Science. A my nechceme ani tak vidět velikosti těch pracovišť, jako chceme vidět, jaké podíly publikační mají v České republice v tom daném oboru, procentní, a jaký mají podíl na získaných citacích. To jsou dvě čísla, která jsou potom poměřovatelná a samozřejmě, když je ještě malé, očekáváme, že bude mít malý podíl získaných citací. To je přirozené. Když bude pracoviště obrovské, tak budeme čekat, že bude mít vysoký podíl na citacích získaných. Jo? Takže já opět tady zruším zobrazit počty citací a vrátím to do toho módu celonárodních podílů. Vidíte, že se nám tam naskočila ta procentní znaménka. A pokud byste si dali tu práci a nasčítali ta procenta dohromady, tak vám jde 100% v každém tom sloupci. Což je to, co je napsáno zde, je to celonárodní podíl pracovišť na citovanosti z různě vlivných časopisů. Ty nadpisy jsou skutečně, ty druhé nadpisy, jako plně vystihující tu podstatu, takže vám poradí. A pokud vám neporadí ten nadpis, tak si klikněte tady prosím na tom otazníčku a ono vám to ještě podrobně vysvětlí. Tak, takže jsme si zvolili horní polovinu světových časopisů, odkud budeme počítat citace, a počet českých článků. A klikám na tlačítko rozptylový graf, který se nám zobrazí. Já si malinko tady hnu s tím obrázkem. A ukazuje nám přesně to, co jsme si vybrali. To znamená na ose X celonárodní podíly publikovaných článků v těch dvou letech té dané instituce. Takže vidíme, že největší podíl článků vydala v České republice vydala Vysoká škola ekonomická. Tady vidíme, že to je nějakých 28% článků. A hned za ní je tady Univerzita Karlova. Zbytek výzkumných organizací se nachází tady dole. A co nás zajímá ještě víc a co je vlastně hlavním přínosem té aplikace, že nám ukazuje, jak jsou schopny tyto publikace těchto pracovišť schopny sbírat citace ze světa a v daném případě si pamatujeme, že to horní polovina nejvýznamnějších časopisů.
Takže je důležité, v jakém tom segmentu ten bod toho, které pracoviště se nachází. To, že je někdo velký a někdo malý, to není zásluha, to není špatného, prostě to je fakt. Takže vždycky musíme poměřovat tu velikost s podílem na získaných citací. Proto je tady ta zelená čára, která říká, kde by se to pracoviště nacházelo, kdyby počet získaných citací přibližně odpovídal velikosti pracoviště. Pracoviště, která vidíme nahoře, mají vlastně nadproporciální zisk citací. Ta pracoviště, která jsou dole, mají disproporčně nižší podíl na těch získaných citací. Takže vidíme, že ta dvě pracoviště, která nejintenzivněji získávají ty špičkové citace, jsou Univerzita Karlova v Praze a v té šedivé zóně opravdu velké ziskovosti citační je Národohospodářský ústav Akademie věd České republiky, což je to EI v CERGEI. A na tom druhém konci je například Vysoká škola ekonomická, která je sice velká, vidíte, že publiky hodně, ale ta schopnost získávat citace z těch významných časopisů je nízká. A pak tady vidíme řadu dalších výzkumných organizací, většinou na vysokých školách, protože ekonomie se učí v principu primárně na vysokých školách a skoro každá má fakultu, tak proto tam jsou, ale samozřejmě pak jsou výrazně nižší ty počty článků publikovaných a zatím jsou i počty vědců. Tak, já teď opustím to zobrazení a vysvětlím vám nějaké další věci. Za prvé, mohu si kliknout na grafu sloupcovém, který nám zobrazí úplně to samé, akorát ne v tom dvojrozměrném prostoru, ale ty dvě veličiny takhle vedle sebe, což pro někoho může mít nějaký význam. A zároveň tady vidíte, jak počty těch citací, tak ty podíly, jo, a počty článků a podíly, což může být užitečné. Opustím to. A samozřejmě, kdybych si vybral jiné tady ty sloupečky, tak se mi zobrazí jiné sloupečky, to asi už je všem jasné. Já to teď dělat nebudu, já se vrátím do té horní poloviny. Vidíte, že vám to nedovolí, vidíte to, jo? Že vám to nedovolí vybrat si třetí sloupeček, protože dvojdimenzionální graf prostě tři sloupečky neumí, to bychom to museli zobrazit nějak ve velikosti těch bodů. Takže já to vrátím do toho původního modu horní polovina a vysvětlím vám malinko, co jsem slíbil, trošku to další menu. My jsme doposud používali to základní úvodní nastavení, které tady v použitých jednotkách hovoří o autorských podílech. Co to znamená? To znamená, že článek publikovaný českým pracovištěm se nepočítá jako celý, pokud tam jsou nějaký autoři mimo to pracoviště. A je tam použitá přímá úměra. Prostě když ten článek publikovali tři autoři a jenom jeden je z toho pracoviště, které tady v té tabulce vidíme, potom se ta získaná citace započítává pouze jednou třetinou tomu pracovišti. Jo? Někomu se to nemusí z nějakého analytického důvodu líbit a může si říct, mě nezajímá, jaký mělo pracoviště autorský podíl, potom doporučuji vybrat si tady jmenu kusy. Tím pádem se počítá článek jako článek bez ohledu na to, jaký podíl na něm pracoviště mělo. Čísla v tabulce se změní. A vy si opět můžete zobrazit graf a porovnat si ty rozdíly. Ono se to většinou nezmění, ale jsou obory, jsou případy, kdy to vliv máte. Vidíte, že ty relativní poměry toho národohospodářského ústavu a univerzity zůstaly stejné. Takže to jsem snad vysvětlil. Já se vrátím, já mám radši teda ten mod autorských podílů. A pojďme ještě dál, pár dalších menu věcí. Můžeme vyloučit citace určitého typu se stejným spoluautorem. Víme, že v České republice je docela rozvinutá praxe se záměrně hodně citovat. Pokud chcete odfiltrovat tento vliv, který může zkreslovat výsledky, můžete je vyloučit. Můžete se stejnou afiliací, když instituce vymyslí nějaký kafemlejnek, který prostě cituje sám sebe, tak to můžete odfiltrovat. Můžete dokonce odfiltrovat autory s českou afiliací citující a tak dále, a tak dále. Můžete vybrat všechny samozřejmě najednou. Můžete udělat takovou speciální věc, vyloučit
citace ze stejné Web of Science kategorie, z toho vědního oboru. To může být zajímavé, když vás bude zajímat, kolik jiných oborů vlastně ty vaše publikace zaujaly. Jo, jestli máte přesah mezioborový. To je to jenom ano, ne. Vyloučit velká konzorcia znamená, že prostě vyloučíte články publikované autory, více než 30 autory. Já to většinou zaškrtnu radši, je to užitečné, protože v oborech třeba nukleární fyziky, některá astrofyzika, některé medicínské obory, ty případy mají a může to zkreslovat výrazně té výsledky, takže doporučuji vyloučit velká konzorcia a v těch oborech, které jsem zmínil, si dá takzvaně velkého bacha na ta čísla. Tohle nechám na vaši jako domácí úkol. A zbytek těch filtrů je čistě, jsou to filtry zobrazení. Prostě, aby se vám ten někdy nezobrazoval ten potěr. Ty instituce, které mají pár drobných výsledků, pár citací a pak v tom grafu zaclání. Já s tím nebudu manipulovat, ale můžete to použít. A tohle ty zobrazit počty, tu opci tady znáte, to už jsme používali. Tak. Já teď skočím do... Ne. Jo, co já teď mám udělat? Já ukončím sekci mod 1 oficiálně. Ukončím mod 1 a přeskakuji do módu 2. Podle citovanosti článku. Připomínám, že to v tom polopatickém schématu bylo, jak každý jednotlivý článek, jak hodně je citován. Takže přejdu tam. A abychom nebyli pořád v ekonomii, kterou sice znám jak své boty, tak jsem si zvolil tadyhle, vidíte, že tam můžete vypisovat a najít si, co chcete. Já jsem si zvolil fyzikální chemii, kterou teda opravdu moc neznám, ale ona nám dobře poslouží. Tady jsem si nevšiml jednoho menu, ale pak vám ho vysvětlím. Takže na začátku doporučuji zobrazit si počty pro kontrolu, abychom nepočítali s nějakými velice nízkými počty, v daném případě pozor článků. Jo. Tady vidíme, že tady jsou nějaká pěkná čísla, takže se můžeme vrátit a dívat se stále na ty podíly. A připomenu všem, že teda v tomto módu 2, tady není napsáno, ale na té prezentaci to bylo, se díváme, kolik článků daného pracoviště bylo citováno například jako 10% nejcitovanějších článků v rámci zemí EU 15. Já nebudu tak přísný, to jsou opravdu jako ty nej citovanější články, tak tady zatrhnu horní čtvrtinu. Představte si, že prostě váš autor z vašeho pracoviště má tak citovaný článek, že se může rovnat se čtvrtinou článku publikovaných v oboru fyzikální chemie v letech 2015 nebo 2016. My dokonce ještě odlišujeme ty jednotlivé roky. Jo? A abych zase měl nějakou míru velikosti, tak chci vědět, kolik celkově to pracoviště těch článků všech úplně vlastně publikovalo. Jo? Tak jsem se zatrh. Všechno vlastně zůstává od teďka už úplně stejné, akorát se mění ty veličiny tady. Kliknu na graf, jsem pozor, jsem ve fyzikální chemii, logika grafu zůstává stejná, já si malinko takhle popojedu. Na té ose xové vidíme all, to znamená všechny české články, všechno v celonárních podílech, pro jistotu Univerzity Karlova se podílí 17,7% na všech článcích ve fyzikální chemii v těch dvou letech. A na té vertikální ose máme celonárodní podíl pracoviště na článcích, které byly citovány tak, jako byly byla citována nejcitovanější čtvrtina článků v rámci EU 15. Takže na ose X vidíme nějakou míru velikosti, jak hodně publikují, kdekoliv. Na ose Y vidíme, jak hodně
mají ta pracoviště hodně citovaných článků. Vidíme, že tady taková ta superstar, ten outlier, je Univerzita Palackého v Olomouci, která tam vidím má na českém trhu podíl 23,3% článků tohoto typu. Čtvrtina téměř, jo? Je od nich. Zatímco jejich podíl na počtu článků je jenom 6,7%. Co to znamená? To znamená, že oni preferují malý počet článků, který je možná dán i malou velikostí pracoviště, to znamená malým počtem věců, to v této aplikaci není, to máme v jiné aplikaci, ale jsou schopni dosáhnout toho, že velký počet, až čtvrtina z těch článků je velmi intenzivně citována. Jestli to náhodou není tím, že se citují navzájem, nebo jestli je necitují nějaký kamarádi a tak dále, už víte v tom menu, jak odfiltrovat případně tyhle citace, aby jsme se zbavili tohle případného zkreslení. Pak vidíme Masarykovu univerzitu v té šedé zóně, ona to je teda spíš ta pozitivní zóna, jo? Těch jako nejlépe zaměřených výzkumů. A pak vidíme teda zbytek. Vidíte ty zelené, že tady máme i zelené barvy, to už jste asi zjistili, že to jsou pracoviště, která nejsou ani na ústavech akademických věd, ani na vysokých školách, často jsou to rezortní pracoviště nebo prostě jiné oficiální výzkumné organizace. Tady vidíme, že to je dokonce soukromá, ta Unipetrol výzkumná vzdělávací centrum, víme, že několik z nich bylo oficiálně uznáno a možná i získává institucionální podporu od státu, to teď nevím. Tak. Možná tady takovou pomočku, když si na tom uděláte takovýhle. Když to vezmete myší a budete chtít vědět detail, tak si to opravdu můžete udělat a sledovat pracoviště, která jsou třeba malá, to není špatného, ale jako ten Unipetrol je zřejmě dobrý, jo? Nebo i tadyhle z UTB, jo? U Baťů. Mně, že jsou hodně malí, ale prostě jsou poměrně nahoře. Tady samozřejmě jsou další nějaký pomocná menu, která jsou velice jasná, nemusím vysvětlovat. Stejně tak by fungoval sloupcový graf. Já se podívám, kolik je hodin. Čas běží dobře, protože my už jsme skoro v cíli. Já už teď vlastně připomenu, že vy si můžete samozřejmě navolit, co chcete v tomhle menu. Pozor, jenom dva sloupce, víc jich ta naše aplikace neumí. Myslím, že to je docela dobré. Co je pěkné si zobrazit, to vám ukážu. Necitované články. To je články z roku 15-16, kterých si vůbec nikdo nevšiml natolik, aby je citoval. Takže například se podíváme, na té ose X máme pořád to samé, jo? Kolik kdo publikoval a tady vidíme například vysoký podíl teda fyzikálního ústavu nebo univerzity v Pardubicích. Jo? Velký podíl necitovaných článků, nejsou to nějaký horentní věci, 15, já nevím, 18%, ale je to dost, na rozdíl třeba tady od Vysoké školy chemicko-technologické nebo Ústav chemických procesů. To je docela zajímavé se podívat. A potom já se vrátím radši, abych tady nezůstal v této části. Podívám, a ještě vám tady dovysvětlím, co jsem zapomněl zmínit. My jsme celou dobu hovořili o všech českých článcích. Já jsem to nechtěl komplikovat. Ale jsou šťouralové mezi námi, to nemyslím nějak špatně, včetně mě, které nezajímají v podstatě ty málo významné časopisy, články v významných časopisech. A tady si, a to mi připomíná, že sám ještě neznám tu aplikaci, tady si to nemůžete nastavit, ale kdybych přejel do toho módu 1, přicházím do módu 1, hlásím hlasitě, tak tady už si můžete vybrat, jestli vás zajímají ty české články v těch 10% nejvlivnějších časopisech a nebo v méně vlivné polovině. Jo? Pozor, jsou tady vlastně, my ty významnější časopisy používáme na dva způsoby. Za prvé, v tom světě, odkud přicházejí citace, ale to je něco jiného. V tomto případě tohohle menu se to týká těch výzkumných organizací, jejich článků. Jo? Kdybych tady zvolil ve vlidnější polovině, tak výrazným způsobem poklesne počet těch článků, které tady uvidíme, prostě proto, že nás nezajímají, že vydali nějaké články v méně významné polovině časopisů. Jo? Já tam nechám všechny, to je takový nějaký základní, nejužitečnější asi nastavení. Tak. A ještě pro vás mám jednu věcičku. A tu věcičku, vrátím se do téma ekonomie, protože ji znám a když tam bude nějaká chyba, tak to hned uvidím. Já odstraním všechny
tyhle ty věci tady, že nechci žádné skupiny a dám tam jenom jednu výzkumnou organizaci, Univerzitu Karlovu. A bude mě zajímat všechny její součásti. Asi dokážete pochopit, z jakého důvodu tohle může být užitečné. Z toho, abychom viděli, na kterých fakultách vlastně se v daném oboru dělá výzkum a jak se navzájem vedou ty fakulty. To mi připomíná, že v ekonomii se výzkum ekonomický dělá v principu jenom na dvou fakultách nebo součástech CERG a fakultě sociálních věd, což není pro tohle ten srovnání úplně užitečný, takže já se vrátím pokorně k té, to byla chemistry fyzikální, protože no, to jsem si myslel, že ta fyzikální chemie se dělá na více fakultách a ona se, není to pravda. Zkusím tady ještě filtry. Jo, vidíte filtr v zobrazení a hned mi tam vyběhly ty méně jaksi aktivní fakulty a já bez nějakého dlouhého čekání prostě se podívám na graf, tam to je všechno vidět. Takže člověk, který by chtěl vědět, co se děje na Univerzitě Karlově, vlastně okamžitě vidí, že teda v té oblasti fyzikální chemie vydávají jednotlivé fakulty, mají fakulty jednotlivý podíl na České republice takový, takže asi by každý čekal, že MatFys a Přírodovědská fakulta jsou hlavní. Pak něco málo je na těch medicínských farmaceutických fakultách zanedbatelně. A tady vidíme, že vlastně jsou tak získávají citace odpovídající své velikosti, když to řeknu v České republice. Jo. Takže tohle je už na vašem nastavení, že si tady sami musíte vybrat svoji vlastní výzkumnou organizaci, případně i vnitřní dělení, což se netýká Ústavu akademie věd, ale vysokých škol a daný obor. Vidíte, jak se strktně držím toho a ta aplikace mi to vlastně ani nedovolí dívat se na všechno očima jednoho daného zvoleného oboru. Tak a já jsem, blížím ke konci, tady kliknu tady tmavý světlý mod, mě teda tahle bílá unavuje, tak používám ten tmavý mod a tady bych udělal tečku, kdybych nechtěl udělat, spopularizovat naší další aplikaci, která už je dostupná. A to jenom stručně, nebudu tady dělat žádnou přednášku, jenom upozorním tady na tom odkazu, ji najdete, je to pouze publikační výkonnost, ale pozor, jsou to čerstvá data, co můžou být. A pozor, a to vás chci upozornit, je tady něco, co v České republice nikde jinde nenajdete. A co je strašně užitečné, bez čeho se nedá vlastně hodnotit, a to je, že tady máte celonárodní odhady celonárodních podílů pracovišť na počtech autorů, to znamená nějaká hrubá míra toho, kolik tam je vědců, kteří se tím výzkumem zabývají. To není vůbec jednoduché určit, my to tady máme 4 metodama. Já vás upozorním jenom na tu metodu 3, která je založená na datech ze světa Web of Science. A pokud člověk nepublikoval Web of Science, tak tam není. A metoda X, která je založená na RIBu a dívá se na autory úplně všech publikací, nejen Web of Science. Je to, myslím si, dost užitečné tuto aplikaci používat a sledovat publikační výkon, který znáte, zobrazovaný úplně stejným způsobem v těch národních podílech a porovnávat ho s velikostí personální těch pracovišť. Nejsou to čísla úplně přesná, protože my nevíme, kdo jsou studenti, kdo jsou lidé na jaký úvazek, ale je to 100x lepší než to nic, které jsme doposud v České republice měli. Všechny ty naše aplikace najdete na naší web stránce v sekci výstupy, tady je to označeno, tady je označeny ty, které se týkají nějakým způsobem vědeckého světa. Další součástí reklamy je pozvánka, pokud vás bude zajímat svět učilišť Zlaté české ručičky, webinář k naší nové studii. Běží to po Facebooku, takže snadno najdete.
A potom jenom zmínka, že mám blog, kde se můžu poměrně otevřeně vyjadřovat k české vědě a vlastně zužitkovat i ty věci, které lezou z těch našich aplikací. Zrovna včera jsem zveřejnil blog Český základní výzkum COVID-19 a kolonie Togo, kde je řada výsledků z ještě nezveřejněné aplikace. Jo, tady byla rada, abych zkusil onkologii, minimálně pět lékařských fakult, myšleno na lékařské fakultě. No tak to zkusíme, zatím další radu tady nemáme. Takže tam bylo Univerzita Karlova, necháme všechny lékařské fakulty, akorát, že tady musíme zvolit onkologii. Jo? Tak. Pěkné, dostávám varování, jo, a to se stane. V důsledku velkého výskytu velkých autorských konzorcí v tomto oboru mohou být bibliometrické indikátory zavádějící. Hlavně proto, že výsledek může mít jednoho jediného autora z nějaké fakulty Univerzity Karlovy, zatímco dalších 20, 30, možná i víc autorů je od někud jinak. Možná, že tam univerzita posílá jenom vzorky od pacientů, možná, že ten autor je z Univerzity Karlovy, to jsou zásadní rozdíly a my to z té bibliometrie nevyčteme. Takže pro uživatele tohle varování, je to na nich potom, do jaké míry tomu věří, nebo si půjdou dál po nějaké detailnější stopě. Ale čísla se vám ukáží. Já tady mám vyloučená velká konzorcia, to znamená, nepracuje to s těmi články nad 30 autorů, ale bere to, tady máte varování, ten vykřičník vám říká, že tam těch výsledků, kde je velký počet autorů, je poměrně velký. Jo, takže bacha, jakmile tam vykřičník, tak bacha, no. Takže tady je to, co zaznělo na tom chatu, že teda díky tomu nastavení, i když si nastavím filtr, máme těch fakult výrazně více a můžeme se podívat na rozptylový graf, který nám ukáže citovanost získanou z horní poloviny časopisů. No a hned management Univerzity Karlovy vidí, že na té celonární úrovni ty fakulty si nevedou jako ani průměrně teda, nejhůř v tomhletom ohledu je na tom první lékařská fakulta, která je ale zároveň největší, jo, kde může ta velikost mást, naopak relativně nejlíp je na tom teda přírodovědská fakulta a druhá lékařská fakulta. Pozor, není to špička, největší špička je tady, top 10, jo, to zase potřeba říct. A tam už vidíme, že ta první lékařská fakulta vychází lépe, jo. A kdybych třeba zvolil tady kusy článku, věřím tomu, že ta první lékařská věda je ještě lepší. Nevyšla. Tak to jsem neuhád. Dobře, takže to jsme vyzkoušeli. Tady, odkud čerpáte data pro vaše aplikace? Je to spojení RIVu a VOS nebo ještě jiné zdroje? Je to přesně tak. Je to spojení RIVu a VOSu. Žádné jiné zdroje nejsou a pokud říkám nesmysl, tak se můj kolega Taras Hrendaš, kterého tímto představuji jako spoluautora té aplikace, který tady s náma neviditelně a neslyšně, tak on se jistě ozve tady nám na chatu. Tak vidíte Tarase? Taras nereaguje, zřejmě jsem otázku zodpověděl správně, je to skutečně propojením dat z RIVu a z Web of Science. Tam jde o to, že my používáme z RIVu identifikaci fakult, protože tam je to v nějaké míře rozumné věrohodnosti správně vyplněno. Na ten VOS se v tomto ohledu spoléhat nejde, nebo by to bylo strašně komplikované. Tak, proč chybí export do DTB formátu CSV, text, XML? No, my jsme o tom nikdy nepřemýšleli, asi máte na mysli ty tabulky. Já si dokážu představit, Tarasi, že bychom tohle asi klidně mohli udělat. Ono to asi jde udělat i tak, že to vemete normálně myší a že uděláte cut a potom paste do excelovské tabulky, že i tohle ta primitivní metoda bude fungovat, ale tohle asi můžeme jednoduše přidat, to by asi problém nebyl. Dobrý, děkuji. Za podněty mimochodem budeme vděční, protože to děláme pro uživatele analytického typu, spíše charakteru, jako jste vy, takže pokud budete mít nějakou novou zkušenost, tak se nebojte nám napsat, když to bude v našich silách, my se snažíme udělat v této verze, teda v nějaké příští mu rozšíření.
Tak, osobně jsem z oboru informatika, kde velkou roli hrají konference. Já už jsem je zmínil na začátku jako to, že teda my je moc nepostihujeme v té aplikaci. Zamyslel jste se někdy nad tím, že byste zkusili nějak zahrnout i citace takových článků, možná v nějaké další aplikaci? Tak no, my jsme se asi nad tím zamýšleli, nevím, jak to naše zamýšlení skončilo, definitivně skončilo tím, že to zatím nereflektujeme. Otázka je, jak velký segment je, jak kvalitní jsou ty data, my si to píšeme na papír a podíváme se, jestli to má smysl pro takovouhle věc dělat, protože to dodatečná práce, včetně toho benchmarkování, prosím, jo, tam je potřeba prostě si pamatovat, že to pak musíme natáhat data z celé EU15, to není málo publikací a dívat se na jejich citace ještě odkavili, takže to je hodně práce. A další dotaz, neuvěřili jste někde o Scopusu, no my už takhle jako nemáme moc peněz a tedy času a lidí, abychom udělali tohle, takže dělat všechno ještě pro Scopus, to už je na naše jako možnosti, to se omlouvám. Ten Scopus samozřejmě obsahuje výrazně vyšší počet časopisů, ale zároveň velká část těch časopisů jsou spíše toho středního nebo nižšího významu, včetně těch i podivných časopisů. V některých oborech, jako například třeba co vím v právu, v educational research a tak dále, je problém, že VOS je americký hodně, jo, že není tak evropský, to ten Scopus je. Takže uznávám, že by to bylo užitečné, ale dejte nám pevný bod, dejte nám víc peněz někdo a my budeme mít lidi a můžeme to dělat. Jde, tak další dotaz. Jde o podklady, minimálně podkladů RIF. Chápu, že data z VOS mohou být placena pod autorským právem, nejsou peníze, není propojení, což je velká škoda. To je takový spíš komentář. My ty věci používáme z VOSu v nějaké omezené míře pomocí API přístupu. Oni o tom vědí, my to neprodáváme, jako by se asi některé věci prodávaly, takže je to na základě jakoby toho přístupu, no, a jsme šetrní při tom stahování, bych řekl. No. Kde lehce dohledat aktuální rankingy AIS časopisů, ideálně napříč obory, je-li tak časopis zařazen bez nutnosti osobního účtu na Insights? No, asi nejlepší na tu naší aplikaci, tu vedlejší, jak jsem prezentoval na začátku, kde to máme, myslím, aktualizovaný za ty nejaktuálnější rankingy. Jo? V základním nastavení u časopisů viditelný pouze aktuální AIS, popřípadě pár let zpět, ale ne ranking. Tak zase, prostě je ta naše aplikace, kde ten ranking je, free online dostupný zdroj pro širokou vědeckou veřejnost by pomohl. Zhruba má CZU ošetřeno takto. Tam je, vidíte v tom chatu nějaký dokonce link na nějakou aplikaci za Pročeské univerzity, tak doporučuji, vyzkoušejte, já to budu teď zkoušet, ale doporučuji. A tady ještě rada, že jedno místo pro všechny vysoké školy, no to by bylo hezké, pokud by ovšem někde nahoře si někdo uvědomil, že by měl právě tyto služby začít nabízet. Zatím my ty služby nabízíme jako místo té státní správy. No, tak to je. Děláme to rádi, myslíme si, že to je strašně užitečný, ale na druhé straně jsme to taky nedělali, kdyby to dělal ten, kdo to dělat má. Tak pro ty, kdo si s tím opravdu chtějí začít hrát okamžitě téměř, jo, tak to dovysvětlím. Jestli všechno funguje správně, tak teď vidíte teda tu novou aplikaci, kterou jsem zmiňoval. To pole, kde je počet autorů za obor, v daném případě tady je důležité. Ford dle zařazení pracovištěm. To říká, že vlastně to bere obor, kam jste vy, vaše organizace, zařadili v RIVu ten daný výsledek. To má obrovskou výhodu mimochodem. Jo. V případech, že nehrajou úplně ta zařazení časopisecká, která dělá automaticky VOS. No. Takže tady je to podle toho, kam jste to zařadili vy si můžete tady zvolit i teda, kam to zařadil VOS, ale tohle je fakt lepší. A teď k té vaší otázce.
Samozřejmě, může být autor jako já, ekonom, který má 99% publikací v oboru ekonomie a má jednu jedinou publikaci s nějakým lékařem, medicínským výzkumníkem o nějakém efektivitě testování, řekněme. Jo? No, budu počítán jako výzkumník v oboru medicína anebo jako ekonom. No, ta naše aplikace vám vlastně umožňuje se na to podívat oběma očima. Když si zvolíte metodu 1, tady zaškrtnete, tak mě vám započítá jak v oboru ekonomie, tak v oboru medicína. Jo? Tak samozřejmě pak to nemůžete sčítat přes ty obory, protože byste mě počítal dvakrát. No. Pokud si ovšem zvolíte metodu 3, tak on se nejdřív podívá, ten počítač, tady ta aplikace, který je můj dominantní obor publikační. A on zjistí, že to je ekonomie. A vůbec mě nebude uvádět jako medicínského výzkumníka. Uvidíte mě napočítaný pouze metodou 3. A už jenom dovysvětluji, že to metoda 3, ta se vztahuje pouze na Světe Web of Science. Jo? Kdybych publikoval jenom ve Scopusu nebo jenom monografie, což se může třeba v sociologové, někteří publikují monografie, tak by ho vůbec neviděl. Uvidíte ho v té metodě X, která je podobná jako metoda 3, ale kontroluje ty publikace, existenci autora ve všech publikacích, které jsou v RIVu, a zároveň se dívá, jestli je to jeho dominantní obor publikační. Takže tady ty dvě metody, metoda 3 a X, umožňuje sčítat ty autory napříč obory v dané pracovišti a musí vám to sečíst do 100%. Já nevím, jestli jsem byl dostatečně jasný, pokud ne, tak už to dál nerozebírejme. Já tomu věnu případně ten další webinář a je to taky popsáno tady, myslím, v těch question marks. Jo. Vidíte, že to je trošku delší, teď jsem na tom kliknul, jo. Ale má to základní logiku přesně to, na co jste se ptal tam. Já jenom zmíním, že teda práce s citacemi je mnohem náročnější než s časopisy. Jo. Sčítat citace je mnohem náročnější, obzvláště v okamžiku, kdy chcete vytvořit ty benchmarks. A na druhé straně řada lidí věří víc v informační hodnotu těch citací, než v články, a kde byly publikovány. Takže to vlastně taková jako vyplnění toho bílého místa, které tady bylo. Ani jeden z těch nástrojů není dokonalý. Na druhé straně mi ukažte dokonalý nástroj v hodnocení vědy. Ani to peer review není dokonalé, je drahé a může být ještě nedokonalejší než ta bibliometrie. Musíme to na ty misku vah prostě dát. A také je strašně zdlouhavé, tady to máte téměř okamžitě. Byť pozor, na ty citace jste viděli, se musí čekat. Jo? Ty publikace pouhé publikace mají tu výhodu, že když jste publikovali něco včera a přišlo vám, že vám přijeli článek, tak to téměř můžete na tu misku vah dát. Ty citace si musíte počkat ty 4-5 let a to peer review si nemůžete dovolit častěji než jednou za 5-10 let. Jo. A ty peníze jsou taky, ty finanční rozdíly jsou obrovské. Takže nezatracujme ani jedno a vzájemně kombinujte, vím, že já jsem se díval, většina z vás je z knihoven, prostě z rektorátu, děkanátu, pracujeme se všemi těmi nástroji, aby nám to do sebe zapadalo. Jo? Řada věcí na první pohled nedává smysl v těch číslech, v těch aplikací, a když si nad tím nakonec zamyslíte a trošku se zavrtáte v těch údajích, tak zjistíte, že to není chyba těch zdrojových dat často. Někdy jo, ale většinou ne. A je to často velice zajímavý efekt. Něco, co jste nevěděli, co nám vlastně umožnilo ta aplikace objevit, když jste explorovali, zkoumali tu realitu. Takže takhle bych k tomu přistupoval, neabsolutizuji tu bibliometrii v žádném případě. Je to zase další doplňující informační nástroj pro lidské bytosti, nás, vás. Já vám oficiálně poděkuji za účast na webináři IDEA při Národohospodářském ústavu Akademie věd a CERGEI Univerzity Karlovy. Poděkuji samozřejmě za podporu Akademie věd, která podpořila vlastně tu naši, no, podporuje dlouhodobě tu naši činnost v této oblasti, bez které bychom si to nemohli dovolit dělat, a slíbím, že do budoucna budou další aplikace, další webináře v tomhle čase covidovém, je to vlastně taková trošku i zábavná věc pro někoho. Takže ještě jednou děkuji za setkání a těším se někdy na shledanou.